Bem-vindo, Roberto Sérgio, com instante. Und wie ist es eigentlich war? Před dřepama? Zahřeje to pořádně. Все напомпованы.
Tak co, ještě jednu, ne? Ještě jednu. Super sérii. Trifitu, co? Jeden, čtyři. Pojď. Výkud nejsi.
Tak se to dělá, vole. Nemůžeš? A ještě 20 opakování navíc. Hrozně. Počkej, jenom. Strýže nafouknu. Počkej. Ne, přiblíž to, vole. Tady pojď. Potraninkovka. Mám hrou, mám inokyseliny. To dávám potraninku furt teďka. No. Já mám dextrózu. 80 gramů. Pak tam dám protein.